A protože já jsem tady mluvila o té knize, kterou právě dočítám, která se jmenuje Našeptávač, tak já bych vám ještě o ní něco chtěla vyzkratce říci, protože jsem ji právě dočetla. Kniha Našeptávač je italský thriller, je to taková, dala by se říct, italská pecka od Donata Carisiho. A je to velice zdařilý thriller, mně se teda strašně líbil. A je teda poměrně tlustá, má 450 stránek nebo 445. A já bych jenom ve zkratce teda řekla něco o obálce. Když se podíváte, máte tady takhle takovýho člověka v kapuci, není mu teda vidět obličej. A ta kniha se jmenuje Našeptávač z jednoho prostého důvodu. A to takového, že pojednává o teda o sériovém vrahovi, o takzvaném podprahovém vrahovi. Podprahoví vrazy jsou takový vrazy, který přímo vlastně, kteří jako nevraždí oni, ale oni mají tu schopnost, že vlastně jsou schopni vlastně vnuknout druhým lidem, což jsou takzvaní jejich učedníci, tak jim jsou schopni vnuknout vlastně myšlenku, že mají někoho zabít. No a proto se jim teda říká našeptávači, jo, protože oni to vlastně někomu našeptávají. Jo. Je to velice zajímavý a kromě toho, že ta kniha je teda napsaná neuvěřitelně čtivým způsobem, i když jsem se jí teda bála, jo, protože je poměrně tlustá a říkala jsem si, tak to nevím. A kromě toho teda, že je napsána tady tím čtivým způsobem, tak také poskytuje strašně moc informací. Takže je to opravdu pecké, je to velice zdařilý. No. A když bych měla teda něco ve zkratce říci o hlavních postavách, tak hlavní postava je jednak Mila Vasquezová, což je vyšetřovatelka, která jednak teda hledá ztracený děti. A jednak teda je potom povolána tady k tomu případu, co je v té knize. Dále vyšetřovatel Goran Gavila, který teda se zabývá spolu s tou Milou tady tím případem. Dále je tam vyšetřovatel Stern, Klaus Boris a vyšetřovatelka a Sara Chrosová. To jsou všechno vlastně vyšetřovatelé, kteří pracují tady na tomhle případu. No a když bych měla tak jako ve zkratce nastínit ten příběh, tak jednoho dne najdou kluci, kteří jdou vlastně se psem na procházku, najdou na nějakém palouku 5 hrobů a v každém z nich je levá paže. Jsou to paže vlastně holčiček, které se ztratily. A těch holčiček teda bylo 5. Tak a teď se to tam vlastně začíná rozplítat. Oni vlastně začínají pátrat po tom, kdo teda jsou ty dívky a dojdou takovému problému, že těch paží je 6. A oni neví identitu té poslední dívky. A teď potom začínají pátrat. A ten vrah, ten našeptávač, jim postupem času vlastně odkrývá další a další ty mrtvoly. A oni je postupně, jak on je vlastně unesl, tak ve stejném pořadí je taky nacházejí. A každý to místo, kde oni je najdou, já to nebudu tady úplně do detailu popisovat, kde se to stalo, jak to tam bylo a podobně, protože ta knížka opravdu stojí za přečtení. Tak proto vlastně každý to místo, kde oni je najdou, je má přivést na nějakou další stopu. A je to tam strašně dobře popsané, jak oni tady tím se zabývají. Jak vlastně jedna věc vede k druhý a ta zase k další. A říkám, kromě toho, že je to tam takhle hezky teda opravdu čtivě napsaný, tak je to zajímavý taky tím, že je tam spoustu užitečných informací. Jo, takže super. No a takže to bylo jenom tak jako ve zkratce, o co se tam jedná. Ale pokud můžete, nebo pokud se k ní nějak dostanete, nebo pokud byste sehnali v knihovně knížku, já mám teda z knihovny tady, tak si ji určitě kupte a stojí opravdu za přečtení. Kdo má rád thrillery, takový příběhy s takovým jakoby takovým temným podtextem, jo, že opravdu, tak vám ji doporučuji, je opravdu dobrá, našeptáváš Donato Carisi. Tak, a to by bylo asi opravdu už všechno z těch knížek, protože teď si budu číst nějakou další a uvidím. Takže zatím se mějte a ahoj.